Takže ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa a v dnešním videu tady mám docela dost drahou, ale i docela malou věc, balíček z Detartu. Jo, takže ten si tady teda rozbalíme a jo, jdeme na to. Mám tady míčky. Aha, no to jde tady rozbalit. Aha, nejde. To bylo jen to. Já už jsem strašně těžký. Bublinková folie. To je bublinková folie. Je úplně. Takže jdeme na to. Víš, že to co to je? A ne, já to vím, co vím. Pal? Ježiš, tady mám z toho bordel. A takže tady mám tady Galaxy Buds Pro a to je úplně hustý. Mám tady tu stříbrnou barvu, protože jsem se nemohla rozhodnout, jestli stříbrnou nebo tu fialovou takovou. A rozhodla jsem se, že stříbrnou, protože jsem jich víc hodí k telefonu. Takže tady je to Galaxy Buds Pro. Takže jdeme to otevřít. Teď se to otvírá, jo, a ono je to tady zalepený. Já nechci rozbít tu krabičku. No tak já nevím, jak to mám otevřít. Já už to chci otevřít. Hej. O ne, já jsem to tady rozbila, no to už je jedno. To ještě není úplně rozbalený. Já to chci rozbalit. Tady to furt není to, ach jo, co s tím dělat? To je na místě. Tak, konečně. Teď to jdeme konečně rozbalit. Takže... Tady nic není. Tady je taková nějaký věc a tady už to je. Tak když se tady vyndám, tak tady jsou ty sluchátka. Oni jsou tady zabalení takovýmhle něčem. A je hustý. Je to otevřu. To je úplně jakože... Myslím, že si to možná mohla nechat nakonec, co? O, to je hustý. Tak nevadí. Takže tady je nějaká krabička, ve které bude asi... Jo, takže... Tady je nabíjecí kabel a tady budou asi náhradní ty špunty. Jo, tam jsou ty špunty náhradní, jakože tam jsou nějaký asi menší a nějaký větší v tady té krabičce a je tam teda nabíjecí kabel, který má USB-C a takže si to vlastně můžu nabíjet i tou nabíječkou, co mám na telefon. A Galaxy Buds Pro mají dokonce i bezdrátový nabíjení a taky tam funguje i to, že kdyby můj telefon podporoval bezdrátový nabíjení, tak je můžu prostě položit na telefon a nabíjet. A to je úplně počkej, takže tady to je pravá, jo. Takže takhle teda vypadají, jsou takový stříbrný a na tom videu to vypadá takový jakože fialový trošku, ale není to fialový a je to teda takováhle barvička. A je to úplně, tady je teda vidět, že by se to asi mělo nabít, protože tady svítí to červený světílko. Takže já je budu nabít a
To je úplně strašně hustý. Tady teda ještě nějaký návody asi, nebo něco takového. Jo, tady jsou nějaký návody. A já si je teda zkusím spárovat s telefonem a můžu ještě otestovat, jaký mají mikrofony a zkusím to i tady v tom videu. Takže teď teda mám, jakže je na sobě a zkouším ten mikrofon, jo? Takže takhle to zní, není to nějak upravený a je to zvuk přímo z těch sluchátek. Jej. Takže tady je ta krabička. No takže tak. A já nevím, co bych tomu ještě řekla, protože tady nechci říkat nějaký extra parametry. Takže to by bylo teda všechno z dnešního videa. Ahoj!